Dnes vám poradím, jak funguje OzaBox, jak vyzvednout zásilku, tak ji tam poslat, nebo respektive vložit. Takže na Alze, tady vlastně Alza.cz, si vyberte zboží, tady ho dáte do košíku a budete tady na té stránce doprava a platba. Jo, a tady teď stačí vybrat si OzaBox. Tak můžete si je tady srovnat od nejbližšího nebo nejrychlejšího. Jo, ono ne vždy ten nejbližší je vlastně nejlepší. Sice Alza píše dneska, že do druhého dne by vám to měli dodat, ale teď taky nedávno jsem objednával a napsalo mi to prostě SMSku, že ten OzaBox je plnej a nakonec to přišlo až za dva dny. Jo. Takže doporučuji to zkontrolovat, kam si to nechat poslat. Výhoda je, že to nemusí být jenom z Alzy, ale teď jsem objednával 4 věci přes Allegro a můžete si to taky nechat poslat do OzaBoxu a přiveze vám to tady ta společnost Vedo. Můžete mi napsat do komentářů klidně, jak se to čte. Tady potom objednání vám řekněme do druhého dne přijde SMSka i e-mail, ve kterém je 6-místní číselný kód, který potom zadáte v tom OzaBoxu, jak tady ukazuju na videu. Tak pokud máte balík, tady dáte vyzvednout. Byli spokojení s určitým zbožím, který jste si objednali, můžete ho vrátit do 14 dnů od zakoupení. Já jsem psal v článku na webu, kde tam popisuju vlastně, kde mám fotonávod, jak ten OzaBox funguje a jak to vyzvednout. Tak jsem tam popisoval, že mi přišla žárovka, která už byla reklamovaná. Jednou, protože na ní bylo několik samolepek, jo, takže jsem nechtěl řešit reklamaci, která trvá 14 dní, která trvá měsíc, ale prostě jsem to vrátil do 14 dnů. Jo, takže jak na to? Kliknete si tady na to vaše jméno, pak dáte objednávky a tady si rozkliknete v tom seznamu těch objednávek, tady vidíte vlastně obrázky, co jste si objednávali, což je super, že to nemusíte vždycky doklikávat to číslo a pak to hledat. Jo, takže teď kliknu na tu objednávku a tady kliknu na vrátit. Jo? A prostě ji můžu vrátit. Vygeneruje se vám takový dokument, na kterým je stejně jako když vám přijde SMS po tom zakoupení zboží, tak tady se vám vygeneruje taky 6-místní číslo a to potom dáte na tom OzaBoxu, na tom displeji vlastně. Podívejte se, jak se to dělá. Pokud chcete odeslat, dáte odeslat. Jo, takže takhle funguje vlastně nákup i vrácení v OzaBoxu.